Já jsem Legion33 a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu zase pokračujeme v Robloxu v Bit Battles. Ano, mám tady Motlajse, jak jste poznali. A rovnou, pokud jste neviděli minulé díly, určitě se koukněte. Rovnou si tady. Yes, hnedka jsme a lidi, hodnotu skoro. Ještě pro vás mám takový úkol, jo? Ano, like out 2, to je samozřejmě samozřejmost. Ale ten úkol je, že... Rozhodně podívejte se na video z Breaking 2, teďka vyšlo. Je to nejpropracovanější video, co Legion zatím vydal, si myslím. Ano. Je, protože to je první video, kde jsou vůbec edity jako na jeho kanále. Je to první video s editama. Žádný jiné tam není. Jo, editoval jsem. No tak tam to ale s 1% neber. To jí decline, jak to můžu za to nabízet. Je to decline, aspoň to všechno. Počkej, co? Ona mi nabízela někdo. No za tu letenku. Ale co bude za letenku? Jenom tak málo. A ty kdyby se překli kadou exit. Tak to bych to odpojil. To jo, ti povídám. Jestli chceš, tak to já bych se podíval i pak do toho, jakkoliv bys chtěl šetřit na ty nový stolky. Víš, jo. Oni mají jednu super schopnost. Díky těm jako novým tomu nábytku v tom obchodě se hrozně moc zvyšuje šance na to, že ti dají spropitné v diamantech. Ale tak to nebudu kupovat. A pak když hodně toho prodáš... 900, i když? Ty, ale jako sucha za 900 bys, no. Jak bys to pak jako prodal. Jenom samotné, koukej, to se vyplatí, jenom samotné. No. Teďka se to ještě vyplatí. Ještě furt. A ten kámo! To se vyplatí určitě. Hej, netka takhle na začátek vydělat takový profitek, co? No, tak jako nestěžuji si, že jo. Tak. Jo. To ty kráso! To je úplně narvaný. Tak to musím mít. To je narvaný krabicama. Vidím narvaný krabicama. Tak to musím mít prostě. To je ten správný přístup, Legione. Ježiš, to už jsem dal moc. Ne, už jsi drahý přece jako. Už jsi... Oh, ona za to dala ještě víc. Tak to podle mě to je real hráč. Buď ti takhle nepřihazuju. Počkat, co? Ty tady máš real hráče s tebou. Hej, tak ty jsi hajzlik. On, když oba dva klikneme ve stejný čas. Já bych to koupil. Proč? Jo, to má hodnotu tak 1500 minimálně. Minimálně, jak jsi na to klikal 1500. Ah! Ty jo. No, ona to už se mi nechce. No, to ne. Koupil si tu první, na to bude profit, to stačí. Kámo, pěkně to přeplatila, tak ať jde do HS tým, přeplatila, tak prostě... Podle mě na tom bude mít viděl. No vidíš, je normální, ona nemůže jinak, proti nechodí. No, a jsi minus, ještě si zaplatila aj za stým. A toto... Jestli tam bude mít nějaký legendární item za třeba hodně peněz. O, taky minus, běž, 7 minus, tak to už jsem dlouho nechodil. Já jsem jediný, kdo vydělal. Kámo, ona ty... Jí dvě koleje brutálně přeplatila. Ty jsi doslova přinutil, jako aby to přeplatila. Mám si tu suchu nechat ohodnotit? No jo, možná i ohodnotit, jako ta sucha stojí za to. A máš další. Jdám tady prodávat toto. No a podívej se na ty nový, jako ať víš, kolik šetřit na ten nový nábytek. Aspoň nějaký trošku lepší, protože... Tady? Asi úplně, ne, Hex. Tady bude nějaký nový update, podle mě. Tam přibyla ta budova, vidíš? Jo, ale do toho... Jo, tady v téhle budově. Přesně tady k tým. Jo? Jo. No, první tady půjdem. Tak jo, tak se podívej. Já ti ukážu, který mám třeba já, jo. Zlatý. Za 400 gemů. Nebo ne, jestli to už zlevnili. Stupa, ne? Tak na to se možná... Ale podívej se na ten bonus. Plus 40% těch jako... Že ti dají nějaký prachy navíc, podívej. Ale podívej se, kolik stojí tam ty... 3000! To je ten úplně nejdrahší, jo. Tady se podívej, to je ten tvůj úplně první. Ne, to není, to je ten druhý. Za 5 gemů. To je celkem špatný. Ale já bych ho koupil. Tam já bych koupil tenhle za 15. Jako jo. Mám na to. Nebo tam byl za 45, ale ten je mnohem lepší. Ne, ale... A pojď si, jak vypadá mnohem lepší. Za 45 si koupím ten. Radši ten lepší barák. Fakt, ale jako tam... Tady to vypadá mnohem líp, tam ty jako a mají o dost větší bonus. O dost? Ukáž o 2,5. Hej, jako jo. Jo, to tak ber tady ten za 15. OK. Tak teďka bude výrazný rozdíl, budu ti dávat jako víc těch dýšek, víš, když něco podáš, tak těším se na to, prostě těším se na to. Kemi navíc. Víš, co se mi jedno stalo, já prodal jeden Ne. To je taková story, jo, já prodal item za 60 000. A mi dal zpropitný 98 diamantů. Ty kráso. OK. Čím dražší item, tím větší zpropitné může dát, si myslím. Protože jako normálně... Mám si jim teda nechat ohodnotit? Jo. No, hej, jestli to bude fake, tak to bude průšvih.
Kámo, jestli to bude fake, tak to ztratí hodnotu a nikdo to nebude kupovat. To musíš... Bude, bude. No a jestli to koupí, tak to budeš muset prodat pod tím, pod cenou, víš? To ti nikdo nekoupí za profit. No, takže já bych šel na další aukci. OK, dneska, ale první se koukneme, jak to vypadá. Doufám, že se jako podíváme na tu... Já to tu nemám! Tak se podíváme na tu jako, na tu novou jako aha, tropickou. No to jí musíš předělat, víš? Jej, jej. OK, tak to si udělám v offscreenu, ať tady nezdržuju. No. Takže Tropical Alarm by mohl být, ale už to má video, co myslíš? Když no, se prodá ta letenka, tak jo vlastně. Kiko, má? Kiko, dělej! Tu máš tři, hej, tu máš na tom 900 profit. 900 profit, chápeš? Jsi na tom měl. O, co je to? Zlatý toaleťák. Zlatý toaleťák. Hele, to nebude fake. Hej, to vypadá ale draze. A i iPhone nějaký za 500 dolarů. Hej, to vypadá, hej, tak to vypadá na jednu. Já se bojím. Já se bojím. 3 litry, ty. Kolik přijazuješ? Já jsem pokud. Tak to je lůz, jak jestli ten toaleťák nebude stát tak 15, tak jsi hrozný pro... No tak tyjo, to bude lůz. No tak tady to nekoupuju, no, fakt ne. Jako radši už bych nekoupil nic pro jistotu. Ryb 3600, jako. Ten toaleťák asi úplně nebude stát nějaký 3 litry, že? Snad jo. Jestli jo, tak to budu docela jako překvapený. Já jsem ten toaleťák už jako dlouho nepotkal. A kolik stál? Já netuším, proč si nepamatuji. I tam je, víš kolik tam je legendár. No. Tam jsou různý všechny možný zlatý nástroje. A víš, že úplně nejzácnější tam hůl tady toho chlapa. A kolik stojí? Kolik stojí? Má stojí několik, mám pocit 150 tisíc. Mám to koupit? Tého, jako aby to nekoupil, podle mě už stačí jedno. Jednou jako, přehodím. Jedno, tak. Na 12. Dobrý. Hele, nech to radši. Kdo ví, můžou tam mít nějaký haram, bajadní prostě a bude tam nic. Popelnice. No, popelnici. No jo, třeba Houseovi to musí stát, že tam měl odpadkovej kuš, jenom takový ten pitlík. Já taky to, no. Hej, tak tohle. To je unlucky prostě, když ti tam... Ale ta popelnice stojí 400. Ale ten pitlík, tak to stojí 20. To bylo 20. Jak kdo by dal za pitlík 20 dolarů? Ne, nějak tak. To je nějaký litr. Aaaa, 300, komu to vzdu? Vezdí? Já to viděl tu, vy to si měl přihodit. Ajajaj. Oj. A tady prodělal. A tady jsem taky prodělal. Ten toaleťák za 900? Oh, oh, oh. Ha, tak toaleťák za 900. OK, tak jsem viděla. Tak to už je jiná, jako, že, Legione? To už je něco jinýho. Toaleťák, hýbem ten mobil. Ještě můžeš jít jednu věc. A jo, jsem zapomněla. Jo, teďka už nebudem moc jít na tom akci vlastně. Proč? No, budu prachy. 13 tisíc jenom. Ale něco se prodá možná. Hej, ale ten toaleťák musíš ogradovat. A ta letenka? Je, super. Pět, super, to se hodí. Dej toaleťák ográduj. Dej tam tady co to. Co to znamená ográduj? Jako, že, víš co, no great prostě. Víš co, no, iPhone tady. Nebo nějaký ten mobil. Ale já ten to... Jako, že to necháš ohodnotit. No, však jo, však jo. Vyzvednul ten item. Tak snad to nebude fake, lidi. Je super fake. No, by ty jsi tam dával ještě něco drahýho, že? Tam jsi dával ohodnotit. Počkej, co to bylo? Já nevím, ale něco drahýho jsme tam dávali, tak za 900... Jo, tu sochu! No jo. Kamu, jestli to bude replika, to by bylo hodně unlucky. Prosím. Ne. Minutu! Ještě minutu. Minutu. No, tak nic, bohužel. Tak jdeme zatím na aukci ještě jednu, co? Tak poslední aukce. Poslední aukce k tomu videu a určitě už dalším půjdeme na ten Tropical Island, že? Regione. Jo. Ty už to pohodnotil 4100krát. A ty, seš tam? Mm. Já jsem rozhodně... Oj, tak to kupovat nebudu. To úplně... A ten toaleťák za 900, to se dá. Jako, to si ani asi ty nečekal, že bude stát tolik, jako... Jako toaleťák? Ty jsi prostě, já jsem vůbec! To bylo dobré, prostě. Ne jo. Ale najednou prostě, 600 na tom viděl. Ještě, aby tam byl Gigamon! A ať to koupím a nechám se to ohnutit. Že ti může panout i First Edition Charizard? Aukci? Ale Hawksovi nepadl. No, ale hodně. Ale má to na náhledovce. Jo, jako jo, ale fakt tam padá. No, to je celkem dost věcí. Podívej, se klidně dají na to. 139. No, já jsem čekal, že by to... Tady to křeslo stojí 400, to křeslo. Já bych si počkal na to poslední. Vyjde, že by to bylo nějakou dobrou. Já by to koupil. Tak jo. Jo. Že seš to ty. Na 2 litry, jo. To že půjde za 2 litry. A i když, to vozítko by mohlo být drahé. Hej, to je mohlo jít za ty dva. Jako jo.
Ale 3 krása. Pampolína, pampolína za 500. Tam už je 900, to je tak 1500 až 2000. Tohle, 500, to, jenom no? Tohle je 1500. Tak jedno. To určitě tak. Ještě tak jedno. Jo, já bych to... Ne, tak to už ne, to už ne, to už neriskuj. 2400 je moc. Počkej, tak... Ona za to neodvalí 2000... Ne. Oni se ultra přihazují. To jsou blázni, oni za to dali 3 litry. Oni podle mě použili kantku zlačku. Ale to 3 litry nemá hodnotu, ne? Má. Tam podle mě ještě něco ve zdi bude probat. Nebo v té krabici bude něco drahého. Aha, no, aha. Aha, no tak už... Ale prodělali. I tak, ale kámo, za 900 ale to mám. Tak to... To stojí 70, 750 to vozítko. Jenom stavku. A, ale ne, budeš minus. Máš minus, protože jsi dal 175 za to, že jsi tady šel. Nic radši neber, jsi v luzu, radši nic neber. Už máš itemů dost, to máš jako fakt na prodání toho hodně. A už budeš mít ogradovaný ten item, takže to bych nechal už na další video. OK lidi, tak v tom... příštím videu... Ještě vezmeme tady nabídku od paní. V příštím videu se koukneme na... novou aukci v Tropic Islandu, už na ní máš prachy. Ano, a my se s vámi loučíme u příštího videa zase. Čau!